Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu .cz. A dnes informace o tom, že na web přibyl nový článek s názvem PAST, jménem prokrastinace. Jak vypadá prokrastinační smyčka? Prokrastinace neboli odkladání je jednou z nejběžnějších příčin toho, proč většina populace nedosahuje výsledky, které mají doslova na dosah ruky. Prokrastinace je neustále odkládání povinností. Zítra začnu hubnout, zítra začnu cvičit, zítra se začnu učit angličtinu a podobně. Prokrastinující tímto způsobem promrhává jednu příležitost za druhou a tím i možnost být šťastný. Prokrastinační smyčka, prokrastinace a jak do ní spadnout. Prokrastinační smyčka, prokrastinace je uzavřený kruh, který se charakterizuje takovýmto způsobem. Nic nedělám, následují výčitky, potom pocit strachu, bezmocnost a výsledkem je, že nic nedělám. Zpočátku prokrastinující vidí před sebou nepříjemnou povinnost, která vyžaduje přemě, přemáhání se a do které se mu vůbec nechce. Současně vidí před sebou spoustu času, který má na splnění této povinnosti. A toho svádí k odkládání povinnosti. V duchu si neustále říká, dnes ne, ale zítra začnu, mám na to spoustu času. Prokrastinující tímto způsobem svou povinnost neustále odkládá. Jeho mozek vymýšlí bezpočet výmluv, jejíž cílem je zdůvodnit ústavičné odkládání nepříjemné povinnosti. Zaměstnává se různými činnostmi, jen abych vyvinul, po vyhnul se povinnosti. Někdy dokonce lenoší nebo se baví, Jestliže vás téma prokrastinace zajímá a chcete zjistit, jak se své prokrastinace zbavit, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Jestliže v článku najdete hodnotné informace, sdílejte je s druhými lidmi, ať už na sociálních sítích nebo e-mailem. No a klidně vložte své vlastní myšlenky do diskuze níže pod tímto videem. A nebo pod článkem samotným. Přeju vám krásný zbytek dne, někdy se těším na a hezký den.